Na prvním místě je zdraví, až na druhém je pojištění. Ať byste to nečekali ode mě jako od poradce, ale nejdůležitější je životní styl. Až potom se řeší nějaké následné pojištění, které vás zachrání právě v těch situacích, kdy už váš životní styl selhal. Bohužel už jsem v tom oboru nějakou dobu a opravdu lidé na 45, 50 a 60 let se potýkají s civilizačními chorobami a zdravotními komplikacemi. Jen tento rok jsme řešili závažné onemocnění z důvodu rakoviny. Řešíme jaterní circhózu, řešíme i nuliditu. Všemu tomu se dá předcházet dobrým zdravotním stylem a regulováním stresu. Chci na to apelovat, protože lepší než plnit pojištění je neplnit vůbec.